Dobrý den, ahoj. My vás vítáme u další epizody našeho podcastu, který jsme nazvali jednoduše Mateří doušek podle našeho mateřského centra, které máme tady u nás ve Zlíně Malenovicích. Já jsem Eva Mikulková, jsem laktační poradkyně a lektorka nošení dětí, maminka 3 dětí. A já jsem Sabina Jasenská, mám 2 děti a jsem zároveň taky laktační poradkyně nošení dětí. A Evi zapomněla na důležitou věc, že jsme jedny ze zakladatelek mateřského centra Mateří doušek. A dneska jsme tady proto, aby jsme vám popovídali o tom, jak jsme se vlastně k práci laktační a nosící poradkyně dostali, jaké vyznáváme principy a co vlastně tak trošku od nás můžete čekat. Tak jo, Evi, a teda můžeme rovnou začít. Jak ses k tomu dostala? Jestli nám popovídáš. Jo. Začalo to vlastně mojí přípravou na hned ten první porod, protože mě to téma neskutečně zajímalo a byla jsem taková ta maminka, co fakt cítila silnou potřebu se na ten porod připravit, protože věřím, že je to neskutečně důležité. A já jsem si tehdy vlastně koupila e-book od Aničky Kohutové z úžasné ženy, skvělé porodní báby, laktační poradkyně, její e-book o kojení a ten jsem si tak nějak pročítala a dávalo mi to smysl. A tím, že vlastně jsem u té první dcery jako neměla vůbec žádné komplikace s kojením, všechno šlo tak jako nějak hladce a přirozeně, fakt tam nenastalo žádný zádrhel, tak jsem potom i na těch našich společných setkáních s maminkama o tom kojení tak jakože mluvila, troufla si trošičku radit, protože jsem ty zkušenosti prostě měla a byly dobré. A kamarádky mě potom hodně podpořily v tom, že to mám udělat oficiálně. Že si mám udělat nějaký kurz a věnovat se tomu, protože jim to dávalo smysl, to, co jsem dělala, to, co jsem jim vlastně říkala a radila. A měli jsme s tím dobré zkušenosti, takže jsem se teda začala poohlížet po nějakém kurzu, u koho bych si udělala v České republice vlastně laktační poradkyně školí 3 organizace. Nejstarší, nejznámější je asi Laktační liga, potom Slovenská mamila a organizace Přirozené kojení, která je nejmladší u nás. A já jsem viděla jistě, že Laktační liga asi nebude moje cesta, protože už ty rady a ta nepodpora kojení v 6 nedělí mě moc jako nesedly. A vím, že zdravotníci jsou právě školení Laktační ligou. Takže jsem přemýšlela vlastně nad mamilou, protože přirozené kojení jsem v té době ještě neznala. A tak jsem si tak jako projížděla filozofii té mamily a nějaké informace a tam mi trošičku vadilo to, že se tam musí platit členský příspěvek, pokud chceš prostě patřit do mamila týmu. A to mě úplně nesedlo. To jsem si říkala, proč? Proč, když chci pomáhat ženám, proč musím někde něco platit, abych byla součást něčeho. A potom jsem úplně náhodně narazila na přirozené kojení a zase jsem si pročítala jejich filozofii a nějaké informace a úplně jsem si říkala, to je vlastně to, co celou dobu dělám a to, co mi funguje a hrozně mi to dávalo smysl. Takže říkám, to je přesně ono. Nutno podotknout ještě, že jak si třeba mluvila o tom členském poplatku, tak ten přirozené kojení nemá, ale zároveň má svoji komunitu, kde vlastně jsme všechny, co jsme tím kurzem prošli. A můžeme se navzájem i podporovat, což mně se třeba strašně líbí, protože ne vždycky se vším setkáš a ne vždycky máš se vším zkušenosti, ale tady člověk ví, že prostě se má vždycky na koho obrátit. Jo. Když nevím, tak vím, kde se zeptat. Ano. To je veliká výhoda.
Takže já jsem potom absolvovala vlastně kurz přirozeného kojení, kde jsem se dozvěděla spoustu nových věcí, byť jsem si říkala, že už toho dost vím. A bylo to přesně to, s čím já neskutečně souzním a co mi dává smysl, co je naprosto logické a mám hroznou radost, že jsem se takhle rozhodla, protože ke mně to přišlo fakt úplně jako náhodně, to přirozené kojení a vím, že tohle je cesta. Jo. A teď mám povídat já, protože já vlastně, to už jsem říkala v tom minulém podcastu, že my jsme se seznámili na základě toho, že já jsem byla tvoje klientka. A když se vlastně jako vyposlechla tvoji přednášku, tak mě to všechno tak jako zapadlo do sebe. A vlastně mě bylo strašně líto, že jsi ve Zlíně jediná, kdo ten kurz má. Protože jsem se tě vlastně na to i ptala a tím, že vlastně, jako jak jsem říkala, že je ta komunita, tak se navzájem známe, víme, kdo tam jako působí. A vlastně ty jsi mi říkala, že ve Zlíně nikdo není. A já říkám, a to je strašná škoda, protože si myslím, že je potřeba takových laktačních poradkyň víc. A tak jsem si na základě toho udělala kurz. A ten mě vlastně, jak už jsem říkala minule, trošku hodil, nebo nám všem asi, jako, ale mě osobně hodil tu myšlenku toho centra. A vlastně ty máš i kurz nosící poradkyně. To je u organizace z břicha na břicho, u Aničky Pohořálkové. Anička je skvělá žena, studnice vědomostí, je to vystudovaná etnografka, takže ona hodně popisuje v tom kurzu vlastně ty úplně základní principy a mechanismy, které to lidstvo má od jak živa. od té doby, co existuje. Opírá se o spoustu vědců, uznávaných lidí ze severských zemí, stejně tak jako přirozené kojení, není to tak jenom, že by si něco vycucali z prstu. Já se možná ještě trošku vrátím k tomu, proč ty a přirozené kojení, protože to nejenom, že jsi měla tu zkušenost vlastně prostřednictvím mě, jako laktační poradkyně přirozeného kojení, ale ty jsi měla zkušenost i s jinými laktačními poradkyněmi. Jo, já jsem měla zkušenost s poradkyní z laktační ligy, a tam mě to úplně nesedlo. No. Tam to bylo takové to doporučování kojit po 3 hodinách a to. A vlastně tím, že jsem neznala nic jiného, tak mě ani jako nemohlo nic jiného dávat smysl a možná jsem měla trošku potlačené instinkty. Takže prostě jsem to jako tak nějak jela a vlastně ty, když jsi mě to pak řekla, já teda se přiznám, že já jsem, co se týče kojení, tak já mám strašně velký vzor v mojí mamince, která vlastně mě kojila u nás doma. Je to taková jako vtipná historka, že jsem byla kojená do 3 let a že jsem se kojila pořád a vlastně jako moje rané dětství je prostě spojené s tím, že jsem se kojila. A vlastně moje maminka tehdy byla velmi mladá takže takové to jako zabírání, já nevím, že mám malé prsa, nebo prostě, že nemám ty jako fyzické predispozice, na mě nefungovaly. Že jako, jak ženy třeba kolikrát slyší, že mají malé prsa, velké prsa, nevím, něco, tak na mě to nefungovalo, protože jsem viděla, že mám jako stejné fyzické dispozice jako ta mamka. A ba naopak ona ještě v době, kdy já jsem se narodila, tak a teď nechci říct, že byla hubená, protože všichni jsme pěkní a jako to, ale prostě byla taková jako drobnější třeba, než jsem teď já, takže na mě nefungovalo to, jakože jo, a hlavně teda na mě nefungovalo, že to máme vrozené v rodině. Protože jsem prostě věděla, že jako byť třeba moje babičky nekojily, tak ta mamka prostě kojila. A často prostě člověk slýchá ten příběh, jakože však moje mamka taky nekojila, my to máme v rodině, to nekojení. A když mě to vlastně nešlo, takže já jsem pořád jako hledala ty důvody, proč mi to nejde. A pořád jsem měla to, co vlastně mi říká ta laktační poradkyně a
paradoxní je, že my jsme si vlastně spolu psali už hnedka. Pomalu malá měla možná týden, dva, to už si nevybavím, ale psali jsme si fakt jako pomalu od začátku, ale ve chvíli, kdy ty jsi mi to napsala, ty jako základní informace a vlastně jenom to info okolo problému, toho mojeho problému, tak pořád mě tam některé věci jako nezacvakly a měla jsem problém to aplikovat. A ve chvíli, kdy já jsem vlastně přišla na tu tvoji přednášku a ty jsi tam právě řekla jako tu teorii. Možná tak jako komplexně jsem to možná víc A rozebírala, že? komplexně, Jako, jo, že jo. se ti to Ale zasadilo ty jsi tam řekla takovou tu historickou teorii hodně. No, to si pamatuju, že vlastně a úplně si pamatuju na ten pocit, jako kdy mě to v té hlavě udělalo cvak a říkám, aha, teď to dává úplný smysl, aha, teď jsem to doteďka dělala blbě. Ale bylo fakt potřeba jako, a to bylo tak, ty jsi tam totiž začala říkat o těch reflexech a tady toto a toto mě nikdo předtím ani v porodnici, ani nikde neřekl a vlastně ty jsi tam vysvětlila, jak to kojení funguje. Moje taková možná trošičku jako nevýhoda, protože se vždycky jakože hodně zakecám u toho a na ty čerstvé maminky možná je to až příliš moc informací, ale já mám prostě potřebu to težně vždycky vysvětlit, aby pochopila, jak to funguje. Aby jí to dávalo smysl. Protože jakmile by to bylo jenom dělejte to takhle, protože já jsem to řekla, já jsem tady ta laktační poradkyně, tak to nemá smysl pro mě, jo? Takže nás se v tom lehce ztratí, potřebuju prostě, aby tomu porozuměla. A to se mi... Já ti do toho skočím, to je právě to, co... a když se bavíme i s těma maminkama, nebo aspoň já, když se s nima bavím, tak to je přesně to, že jako ty laktační poradkyně tady v okolí, a teď nechci říct, že všechny, protože prostě všechny neznám a od všech jsem neslyšela recenze, ale ve velké množství případů se prostě právě stane, jak ty jsi říkala, jako že to udělá, jim řeknou jako, já jsem ta laktační poradkyně a říkám vám, jak to máte dělat, ale neřekne jim to proč. A vlastně a ty ženy pak jako jim třeba instinkt říká něco jiného. A pak ale bojí se to tak dělat, jo, že? Podle sebe, podle své intuice, protože přece někdo jim řekl, autorita jim řekla něco jiného. Jo. A to samé je to, ale i jako s pediatrem. Jo, ten ti taky řekne, prostě nesmíte kojit jako dřív než po 3 hodinách. Ale proč? Jo, a spousta informací. A takhle vždycky, když mě to ta klientka říká, jo, že jim někdo řekl tohle, já vždycky říkám, dejte se proč. Chtějte to vysvětlit. Jo? No, tam tě zarazím. Moje doktorka vždycky měla odpověď na to proč, ale nedávalo to smysl, protože ona třeba jako řekla, že moje dítě je moc malé na to, aby si vytáhlo z prsu to mléko. A mně prostě to nešlo do té hlavy. Vlastně jako to, proč mě nestačilo. Ale řekla to prostě jako v jedné větě. Jo. No. A já teda se přiznám, jestli to můžu tak jako říct, a já nechci být proti pediatrům, ale on ten pediatr už má tak jako velký záběr, že povídat ještě o laktačním poradenství, málo kdo to má nastudované z těch doktorů tak moc, aby dokázal jako poradit. A my jsme teda dokonce i skončili v nemocnici po týdnu, možná 2, s tím, že jako se nám nedaří kojení a sami ti doktoři v té nemocnici říkali, ale to se řeší jako dlouhodobě, ne tady za den v nemocnici. Jo. Takže a je potřeba prostě mít tu kvalitní péči, což další věc, co mě napadá, v čem možná jsme trošku jiné. Promiň, že tě ani nepustím ke slovu, ale to je ještě další věc, která mě prostě strašně vadila na té mojí laktační poradkyni, že byť jako jsem jí mohla zavolat, tak ona vlastně jako mě odbývala a napsat jsem jí nemohla, protože prostě ona preferovala jako kontakt jako po telefonu a vždycky mě tak jako odbyla jenom prostě po 5 minutách, jo? Jakože prostě mi řekla, no tak si dejte homeopatika nebo něco prostě. A třeba i pak jako termín časový pro mě hledala dost jako dlouho, že to bylo třeba až za 2 dny, já jsem potřebovala hnedka a tak. Ale chtěla jsem říct, že tím, že to kojení jako musí tam
jako být ta podpora i po tom poradenství, což tam jako nebylo a málo která laktační poradkyně to dělá, protože prostě já vím, že ta laktační poradkyně odejde a prostě člověk má hlavu jak balon a potřebuje se jako klidně doptat na ty samé věci Jasně. nebo na jiné a tak. Tak to bych řekla, že my se snažíme a dáváme jako hlavně teda ty umíš moc krásně psát. a vlastně si v kontaktu i s těma klientkama Není to tak, že jako odejdeš od nich, vezmeš si od nich peníze, zabouchneš za sebou dveře a už mi nevolejte, ale ba naopak si právě jakože, a i já se snažím, tak jako prostě Být k dispozici ještě delší čas, ano, protože je to nesmírně důležité. Já třeba tím, že jako nemám osobní zkušenost s laktační poradkyní, kterou bych si pozvala domů, protože jsem to fakt nikdy nepotřebovala, tak to spíš jako přebírám jakože od vás, od kamarádek a snažím se reagovat na potřeby těch maminek, jo, uspůsobit tomuto poradenství, protože on to opravdu nejde udělat takhle, jako že se potkáme, řeknete mi svůj problém, já vám dám nějaké jako univerzální řešení a nazdar. Jo, vždycky je potřeba 90% žen nemá žádný problém, potřebuje jenom podpořit, ale ta podpora je fajn, že je dlouhodobá. Napadá mě, že bychom možná se tím mohli trošku dotknout, ono je to teda dost velké téma, ale vlastně říct, jaké jsou ty principy toho přirozeného kojení a i ve výsledku toho nosícího kurzu z břicha na břicho, protože já třeba, když jsem je absolvovala, tak ta teorie byla, dalo by se říct, stejná. Moc se neodlišovala a dokonce i na sebe. Pamatuju si, že třeba Anička říkala nějaké věci, co vysledovala Míša u kojení a zase ta Míša říkala hodně i věci, vycházela jako z poznatků té Aničky. Tak jestli chceš začít, nebo... Ty principy jsou hodně podobné, protože Míša Topinková, vlastně zakladatelka přirozeného kojení, když já jsem byla na tom kurzu, tak ona nám povídala, jak přirozené kojení vzniklo. A vzniklo tak, že Míša byla na povídání Aničky Pohřálkové, kde Anička mluvila z pozice etnoložky o období neolitu miliardy let před naším letopočtem a vysvětlovala ty základní principy a Míši to dávalo smysl. Jo, přidala k tomu něco ke kojení. Takže ono se dá říct, že tady tyhle dvě organizace jsou na jedné vlně a principově hodně stejné, propojují se. A mně se třeba strašně moc líbí na tom přirozeném kojení i vlastně na z břicha na břicho, že oni jedou takové to přirozeno. Slovo přirozené v dnešní době může znít trošku kontroverzně, protože aspoň já to tak vnímám, že jakmile řeknu, že tohle je pro mě přirozené, tak spousta lidí se na mě tak jako škaredě dívá, protože hned mě škatulkují za nějakou ekobio matkou pošáhanou. Ne, že bych taková nebyla. úplně mi to teď dělo v hlavě, že taková jsi, ale... Ale zas proč? Protože já dělám vždycky jenom to, co mi dává smysl. A přirozené kojení vlastně říká to, i z břicha na břicho, že člověk na své biologické úrovni očekává pořád to stejné, jako stejnou péči vlastně, jako očekával novorozenec před miliardami let v období toho paleolitu, neolitu a tak. A je to vlastně, to jsou dvě základní potřeby, které i dnešní novorozenci mají a je to non-stop kontakt s matkou a neomezený přístup k prsu. Protože když se podíváme do toho neolitu, tak tam neexistovalo, že by ta matka to mládě odložila, protože v té době odložení znamenalo jistou smrt. Jo? Napadení predátorem, hygienické podmínky byly úplně jiné, neexistovalo, jo? Že by prostě ta matka to dítě ze svého těla někam dalo. A ty dnešní děti, které nám se dneska rodí, mají pořád stejné očekávání, jako ty mláďata tehda. Jo? Oni to prostě mají v sobě zakódované. Oni neví, že dneska je rok 2025,
že hygienické podmínky máme úplně někde jinde, že už se nemusí bát o svůj vlastní život, že je sežere predátor. Oni neví, že dneska máme spoustu moderních výmožeností, že máme kočárky, postýlky, vibrační lehátka a milion dalších jako věcí, které oni nepotřebují, ale je to dokonalý marketingový tah dnešní doby. A naopak vyžadují pořád to samé. Kontakt s matkou a neomezený přístup k prsu. Jo, očekávají furt to samé, jenom my se teďka o ně snažíme moderně pečovat. A to je trošku ten problém. Jo. Ne, já bych řekla, že ne vždycky. Některé děti jsou třeba méně kontaktní, ale ve většině jako případů je to tak. A já bych možná dodala, já jsem totiž takový jako matematik a baví mě ty číselka. Takže když to převedu do řeči čísel, tady toto, co jsi říkala, tak vlastně lidé jsou tady na světě miliardy let. A teď se přiznám, myslím 4,5, 3 a no, nenachystala jsem se, ale je to několik miliard let a vlastně tady ten způsob nebo styl života, který my teď žijeme, takové to jako usedlé zemědělství, tak prostě žijeme teprve několik tisíc. Je fakt, že ten život toho prostého člověka se hodně změnil s nástupem zemědělství. A tehdy se začaly objevovat první prototypy kočárku. Byť teda ti lidé, věřím, že spali pořád ještě společně v jedné posteli, v jedné místnosti, ale už začínaly být kočárky a už začínalo být takové to lehké odkládání těch novorozenců. Ale pořád si můžeme vzpomenout, že vlastně ve většině případů, když šla matka na pole, tak prostě to dítě měla na zádech třeba nosítku, ale už nebyl tolik čas třeba ho mít u toho prsa, když ono si řeklo, jo. Protože potřebovala tu práci udělat. No a vlastně a pak bych řekla, že nejvíc to asi přišlo s průmyslovou revolucí, kdy bylo potřeba, aby všichni chodili pracovat do továren a tak myslím si, že tam je asi ten největší boom těch kočárků. I když jako dřív asi nebyly úplně tak byly. Třeba šlechta si myslím, že měla kočárky, to určitě ano. Ale bývaly hodně kolíbky a zavinovalo se, protože bylo potřeba, aby to dítě jako spalo, než máma dodělá to, co potřebuje okolo toho pole, okolo toho baráku. Nutno podotknout, ale že dneska už je ta doba zase úplně jiná. Ty ženy už nemusí trávit celé dny na poli, aby měly obživu. Je to pohodlnější dneska, všechno jednodušší. Jo. Ale pořád jsme se nevrátili k těm kořenům v té péči o to dítě. Už nám zůstalo tady to. My jsme si nedovolili jako jenom být s tím dítětem a poslouchat, co chce ono, nebo poslouchat. Reagovat na potřeby toho dítětka. Ano, tak. A vlastně pořád, já si tohle pamatuju, mě když se ta starší dcera narodila, tak já jsem měla strašnou potřebu furt něco doma dělat a musím naskládat myčku a musím uklidit a já nevím, já jsem tehdy se snažila s látkovýma plenama, takže musím jako vyžehlit ty látkové pleny a přitom, když se mi vlastně narodil mladší kousek, tak jsme jenom tak byli a vlastně to bylo moc super období. A bylo to všechno, a teď to řeknu blbě, ale bylo to přirozené, klidné, nestresovalo mě to a to, že doma nebylo uklizeno, tak to už je druhá věc. To je bohužel nastavení dnešní společnosti naší, že se očekává, že ta máma to všechno zvládne, že bude fungovat, že bude perfektní hospodyňka, že bude perfektní manželka, zvládne to mateřství úplně jednoduše, protože takhle to vidíme na tom Instagramu, že jo? To je jako strašně jednoduché. Ale ta realita je někde úplně jinde. A já to třeba často těm klientkám říkám, teďka máte 6 nedělí, strašně důležité období a jestli nebude vytřeno nebo umyté nádobí, vy nemusíte být, říkám, vy nejste hospodyňka, vy jste teďka hlavně máma. Jo, to miminko vás potřebuje. Pokud vám chce někdo pomoct, nabízí se babičky, dědečci a tak, říkám, určitě berte,
ale pomoc není ta, že vám to miminko vezmou do kočárku a budou s ním 2-3 hodiny ven kočárkovat. Protože stejně pořád budete myslet na to, jestli to miminko neplače, jestli vás nepotřebuje, jestli je všechno v pohodě a neuděláte nic. Říkám, pomoc pro tu maminku je ta, že jí vyskládají míčku, přinesou oběd, jo? Nebudou jí rušit v tom kontaktu s tím děťátkem, v tom zžíváním se. To je za mě nejlepší pomoc, ne prvorodičce, ale celkově jako ženě po porodu. Jo. Možná bych podotkla, mě třeba pomáhlo vzít starší ven, když už je maminka, má víc dětí. Protože já teda mám strašnou potřebu jako pořád prostě minimálně jednou za den vzít děti ven, vyvětrat a je to takový jako můj stresor, když ven nejdem, učím se s tím pracovat, ale... Já bych možná trošičku ještě se vrátila k těm principům přirozeného kojení a naťukla bych vrozené reflexy. To je to, co jsem chtěla říct. Protože vrozené reflexy, jejich znalost je strašně důležitá. A je to vlastně, nebo aspoň já to považuji za alfu a omegu takového toho pohodového kojení. Protože často to reflexivní chování dětí se zaměňuje za něco jiného, hledáme v tom nějaké problémy, které nejsou. A pak vznikají právě ty komplikace s kojením. Každé děťátko přichází na svět s celou škálou vrozených reflexů. Část z nich se týká kojení. Typicky můžeme vidět třeba už při bondingu, kdy to děťátko máme takhle na sobě, že se začíná jakoby odrážet nožičkama. Tohle je jeden z reflexů, kdy to děťátko se snaží vlastně došplhat výš k prsu, najít si to místo, kde se může přisát. Zároveň to odrážení, ta práce těch nožiček pomáhá zavinování dělohy. Další z těch reflexů, který vidíme hned, je takzvaný kravlový reflex, kdy to děťátko takhle jakoby máchá ručičkama, že dělá takový jakoby kravlový pohyb. Tím vlastně si hledá stabilitu na těle maminky. Tady bych možná řekla, že to dost často vidíme a maminky tady ten kravlový reflex zaměňují za to, jakože, že se od nich odtláčí, jakože nechci tě. Ale ono je to vlastně jenom jako, já šplhám za tebou. Jo. Potřebuji si prostě najít tu stabilitu, zapřít se nožkama, zapřít se těma ručičkama. Jo, je to prostě geneticky dané, zakódované právě z toho období, kdy se ty naše potřeby utvářely. Další z těch reflexů, který... Já tě ještě do toho vstoupím, že dneska ty reflexy můžeme vidět u opic a já nás jako nechci přirovnávat k opicím, protože prostě, jo, ale ty opice pořád mají ten styl života, který my jsme vedli před těma miliardama let, když to tak dá se říct, jo, že jsme hodně blízcí příbuzní. A musím říct, že mě třeba fascinuje vidět ty vrozené reflexy u těch opic právě třeba v zoo. A dost často tady toto, ano, tady ten kraul vidím, že ta opička ho jako dělá. Takže... Jo, já si toho teda všímám spíš jakože u lidských mláďat, i takhle jakože ve videích a tak, ale je fajn to znát. Další z těch reflexů, který bych zmínila, je klovací reflex, který všichni určitě dobře znáte. Je to takové to, kdy vám to děťátko bouchá takhle hlavičkou do toho hrudníku. Je to klovací reflex, zase naprosto přirozené, vrozené reflexivní chování. A tento reflex třeba já vidím nejčastěji, když tady dáme děťátko do nosítka a ono fakt jako začne tou svojí hlavičkou, kdy ji má tady, narážet do toho hrudníku té maminky a většinou se začne rozčilovat, protože ono vlastně hledá to prso. Ano. A cítí ho a maminka, mu se tam nelíbí. Tímto reflexem právě to miminko si hledá to místo, kde se může přisát. Společně s ním se aktivuje vlastně další reflex, což je doširoka otevřená pusinka a děťátko otáčí hlavičkou ze strany na stranu, kde zase hledá to místo k tomu přisátí. A potom vlastně, když si udělá tady tohleto kolečko, zapojí si ty reflexy, tak potom už mu nic nebrání k tomu se hezky přisát. Vlastně tak, jak potřebuje, hezky ze spodu, nosík volný. Často právě řešíme na poradenstvích to, že ty děťátka jako málo otvírají pusinku. Jo? Je to i z toho důvodu, že když ta žena kojí v té kulturně nejrozšířenější poloze,
na Madonu, tak to děťátko tam nemůže zapojit vrozené reflexy. Většinou oni se teda jako snaží, kopou těma nožičkama, my to vnímáme jako nějaký neklid, pak se snaží kraulovat, jenomže jim to úplně nejde, protože jednu ručičku mají dole, v podstatě si na ní leží, a druhou ručičkou, jakmile začnou kraulovat, tak ty maminky mají tendenci tu ručičku chytnout, přece aby se v klidu nakojilo. O nějakém kování tam vůbec nemůže být řeč a prostě tam ty reflexy v téhle poloze nefungují tak, jak by to děťátko potřebovalo. Jo, já si pamatuju, že nám vlastně i Míša říkala na kurzu, že oni ty reflexy na sebe navazují a ve chvíli, kdy prostě to dítě jako nezakarauluje, nemá tu oporu toho tělíčka na i těma nohama a tak ono vlastně třeba právě, jak říkáš, neotevře tu pusu, protože už se ten reflex nespustí, protože se nespustily ty předchozí reflexy, které potřebuje. A ještě jsem chtěla říct, že já teda dost často na poradenství ženám vysvětluju, jakože vy si asi taky nelehnete a neotevřete pusu, aby vás někdo nakrmil. Takže možná ukážeš trošku, nebo popíšeme polohu, jakou doporučujeme, aby jsme na ní vysvětlili, nebo? Já bych spíš řekla, jako, že ke kojení neexistuje jediná správná poloha. Určitě ne, vždycky je potřeba zase reagovat na potřeby toho děťátka i té maminky. Není jedna poloha, která by vyhovovala všem. Jo? Každému vyhovuje něco jiného. Poloha, kterou my jako laktační poradkyně přirozeného kojení nejčastěji doporučujeme, je zase ta nejpřirozenější poloha, ve které to děťátko má možnost zapojit ty vrozené reflexy. Říkáme jí savčí, nebo taky poloha břicho na břicho. Jde tam o to, že jste s tím děťátkem co největší plochou bříška na bříšku. To děťátko na vás takhle jako hezky leží vertikálně a má možnost právě hýbat těma nožičkama, hýbat těma ručičkama, být hezky stabilní, zapojit veškeré ty reflexy. Vy ho můžete třeba rukou takhle jenom jako lehce podepřít, ale nehlídáte žádné extra polohy, úhly, musí vám to být hlavně jako pohodlné. A toto třeba, když řeknu jako svoji zkušenost, to byl velký problém, protože vlastně mě třeba ta laktační poradkyně, se kterou jsem byla v kontaktu, strašně jako, a teď bych možná to řekla blbě, nebo blbě, prostě mě cpala kojící polštáře. Kojící polštář, myslím si, že mi ho půjčovala, nebo že jsem ho snad i měla, teď toto si už nevybavím, ale strašně mě jako se snažila a ten kojící polštář mi ukazovala, takže jako si na něho mám to dítě položit a mě to prostě jako nedávalo zase smysl. No, snažila se tě prostě napolohovat do nějaké jako správné polohy. A právě to je to, že ona jako odešla a já už jsem se do toho znovu nenapolohovala sama. Jo. Takže. Ale třeba jako kojící polštář je bezvadná věc. Jako, ano. A víš na co? Když si můžeš vypodložit záda nebo ruce a pohodlně se opřít. My tady máme kojící polštář od Kojkoj a já vlastně, když jsem kojila toho mladšího syna, tak ano, přesně na to jsem ho měla a vlastně doporučuji ho dneska všem ženám. On dokonce tady tento, protože většinou se dělají takové podkovy, ale ten od toho Kojkoj má trošku takový, jako bych řekla, spíš jako půlměsíček a je právě strašně pohodlný pod záda. A nebo co já jsem ještě dělala, tak když už pak byl větší, tak jsem si podkládala ruku, že jako, jak jsem ho přidržovala tady tou jednou rukou, tak jsem si vždycky tu ruku podložila, abych ho jako nemusela držet. Takže a to teda jako, když se mě ženy zeptají, jestli jako kojící polštář ano, tak jim říkám, kupujte ho už v těhotenství, protože v těhotenství ho zase jako člověk použije mezi kolena při spaní a tak. A potom vlastně je úplně super tady na to kojení. Ale zase, jo, dá se to vypodložit i polštářema, ale a ten podkovový si myslím, že to úplně jako neudělá tu službu, kterou člověk potřebuje. Ale jak říkáš, každému vyhovuje něco jiného. Já bych možná řekla, já třeba jako hrozně nerada učím ty ženy kojit s nějakou pomůckou. Protože mojím cílem je to, aby to ty ženy dokázaly
Vždycky, všude, aby nemuseli si nic brát sebou, nemuseli hledat vhodné místo, kde nakojí, aby prostě byli schopné nakojit všude. Teď mě napadá, Evi, že možná jsme řekli jako tak ty principy toho přirozeného kojení a možná maminky napadá i princip jako nošení. Proč nosit a proč vůbec jako se tím zaobíráme? Což jsme, jako my jsme to řekli, ale jestli to dáme jako do ucelenosti. Ano. Na otázku, proč nosit, bych odpověděla tím, že to je prostě reakce na základní potřebu toho děťátka, kdy to děťátko opravdu očekává ten kontakt s tou maminkou. Je to jedna ze 2 základních potřeb, kterou to děťátko má. Kontakt s matkou, neomezený přístup k prsu. Nic víc to dítě nepotřebuje. To děťátko si tím nerozmazlíte. Jo, často se s tím taky setkáváme, že prostě maminka přijde, ráda by nosila, protože tu potřebu cítí a ráda by to dopřála tomu děťátku, ale úplně si není jistá, protože někdo jí říká, že se ze sebe dělá otroka, jo? Že to děťátko si rozmazlí a že už se ho nezbaví a to trošičku jako, že tak jako nahlodává. Takže tam je nutno podotknout, že co svět světem stojí, děti se nosí a že tím, že děťátku dáte příliš mnoho lásky, ho rozhodně nerozmazlíte. Tak je potřeba brát v potaz to, že existuje nějaký 4. trimestr, kdy to děťátko je potřeba ještě donosit, domazlit. Já bych k tomu možná ještě dodala to, že ono dřív jako, jak jsme říkali, že jako někdy před těma miliardama let, tak vlastně dřív měli trošku větší ochlupení a ty děti se ještě jako na nás udržely i sami, ale vlastně s nástupem oblečení a nějakého jako zakrývání se těla, tak vlastně... Taky evoluce celkově, už nejsme tak chlupatí, jak jsme bývali. Ano, díky bohu. Díky tak vlastně, ale ty děti pořád tu potřebu mají a proto je potřeba jako dneska si pomoct tou nosící pomůckou. Oni už se neudrží sami, nemáme tu srst, protože takhle to dřív fungovalo tehda, že ta mláďata byla schopná se udržet na té matce sami, protože se prostě drželi za tu srst. Dneska tu srst nemáme, tak je potřeba pomoci. Ano. Vhodnou nosící pomůckou. Jo. Dobrá, napadá tě ještě, co bys chtěla dodat? Já bych možná jenom tak jako nakonec takový dovětek, nebojte se být přirození. A co se třeba týče toho kojení, já často těm klientkám říkám, vypněte mozek, zapomeňte na všechno, co jste kde slyšeli, četli, co vám kdo radil a reagujte na potřeby toho svého děťátka, říďte se nějakou intuicí a tak je to vždycky jako nejlepší. Toto si pamatuju, že jsi řekla i mě a já jsem ti na to řekla, že asi jsem nad tím moc přemýšlela a dodala jsem, že je to možná tím, že jsem chodila i na vysokou školu a ty se zasmála, no jo, zase ta přestudovaná. Ale ano, toto ještě, co mě k tomu teda možná napadá, je, že vím, že mě ta laktační poradkyně říkala, že když mi dítě začne plakat, tak začnu přemýšlet a první ho jdu přebalit, pak ho jdu nevím co a nakonec teda jako přemýšlím, jestli nepotřebuje nakojit. A ty jsi mě řekla, ne, první se kojí a pak u toho kojení přemýšlíš, co by mu mohlo být dalšího. Jasně, protože kojení není jenom o jídle a o pití, ale je to zase reakce na tu potřebu toho děťátka, je to blízkost, je to kontakt, je to pocit jistoty a bezpečí, je to takové lehké analgetikum, je to prostě uklidnění, když se to děťátko rozruší, poleká. Takže vždycky, když to děťátko nějak zaplače, zamrčí nebo jakkoliv jinak dá najevo svou nespokojenost, tak je vhodné nabídnout první to prso a neřešit, co na tom prsu to děťátko dělá. Jo? Jestli se dosyta napije, protože má hlad, jestli mu stačí si cucnout, protože má žízeň, anebo jestli se potřebuje jenom uklidnit, že je rozrušené. To prso je prostě takový jako univerzální všelek, takže první nabízíme prso a potom až řešíme mokrou plínu a cokoliv jiného. Dobře, já myslím, že jsme řekli
všechno, co jsme tady chtěli říct. Já ti, Evi, moc děkuju, že jsi tady se mnou byla a budu se těšit zase na nějaké povídání příště. Já bych možná dodala, že příště už možná další epizoda nebude s tebou, protože bych tady chtěla pozvat i vlastně další maminky a ženy, které s náma Mateří doušek tvoří. A chtěla bych vlastně si s nima popovídat o tom, co přináší Mateří doušku oni a čím se zabývají oni. Takže to je jenom také navnazení na další díly. Děkujeme všem, kdo nás vydržel poslouchat až do teď. Doufáme, že jsme vám třeba předali nějaké poznatky, nějaké třeba rady, zamyšlení a budeme se těšit na viděnou v Mateří doušku anebo takhle prostřednictvím videa.